Může jeden člověk skutečně změnit svět? Potkáváme Martina, člověka, který se rozhodl věnovat svůj život jako dobrovolník, ale nikdy si nepředstavoval, že tahle cesta bude tak náročná. On opustil pohodlí domova, opustil svoji kariéru a skálopevně věřil, že malými činy může změnit velké věci. Tak, jak se jeho příběh rozvíjí, vidíme, že jeho práce nebyla jen o pomoci druhým, ale také o překonávání vlastní nejistoty a výzev. Martin se stal svědkem životů, které byly změněny. Jeden den pomáhal malému dítěti naučit se číst a další den organizoval místní akce k posílení komunity. Každý úsměv, který viděl, a každé poděkování, které slyšel, ho pohánělo dál. A přestože se Martin nevzdalil od výzev, nikdy ho to neodradilo. A jak se tak díváme na jeho připravenost čelit všem překážkám, uvědomujeme si, že i jeden člověk může mít obrovský vliv. Jediný akt laskavosti může skutečně rozechvět vlny věčnosti. Možná se ptáte, jak daleko se dostane v tom, co dělá dál. Co myslíte? Zanechejte svou značku jako on a uvidíte, jak se svět mění. Zůstaňte soustředěni a věřte, že vaši snahu čekají neuvěřitelné úspěchy.